Takže čus lidi, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa. A dneska se nacházíme v Lednici. Je ti zima? Hrozná. Nacházíme se v Lednici, protože tu máme další díl ze série, kdy navštěvujeme restaurace, které prošly pořadem Ano šéfe. A dneska to je konečně restaurace, o kterou si píšete úplně nejvíc. A to je restaurace U tlustých. My kdybychom si otevřeli restauraci, tak se bude jmenovat taky U tlustých. U ještě tlustějších. Akorát, že oni se jmenují U tlustých příjmením a my jsme tlustí. Třeba přibrali za tu dobu. Třeba přibrali. Uvidíme. Já se na to docela těším. Jsem Já hrozně moc. Taky. Tak půjdeme na to, Honziku? Ale úplně hned. Úplně hned? A nahned. Jako. Nahned. Tak jdeme. Jdeme. Takže my jsme uvnitř, já musím říct, že hospoda pěkná, víš Honzo? Nejhezčí. A rozhodli jsme se teda, že budeme sedět venku na zahrádce, protože je krásný počasíčko, no a máme tady i lepší světlo. Akorát je tady trošku rámu ze silnice, ale snad to nebude vadit. Na první dobrou personál, velmi příjemný, ochotný a profesionální, takže si myslím, že by to dneska mohlo být dobrý, ne? Ano. To je bomba. Jo? Já jsem vůbec nedošel ani dovnitř, já si hned řepnu tady venku. Ale půjdu se tam podívat. A moc mě zajímá jejich krámek z jejich vlastně výrobu, co tady mají. Já jsem rád, že si mě sem vzal a lidi si o to hlavně psali teda. Brutálně, úplně všude, kde to šlo. Tady je prostě svět ještě v pořádku a to jsem tady dvě vteřiny. Jak to? Víte proč? Je, on má plastový brčko. Plastový brkobédo. Plastový brkobédo, to už jsi na Moravě. Ty se tady prostě, já už jsem jednou říkal, mě se tady prostě líbí. Tyjo. Morava je krásná, vě. Nejvíc, ty jo. Ještě jsme teda nejedli, no, takže Takže pojďme mrknout na menu. Předkrmy asi taková úplně klasika, husí paštika, karpáčo a tatarák. Hlavní chody vám takhle tady projedu, podívejte se. Ať vám to tady zbytečně nečtu, máme tady i položku domácí kuchyně, vidíš to? Zajímavý. A i vyzrálé stejky, které si tu nechají zrát sami. Takže my něco objednáme, nevím teda co, z těch předkrmů samozřejmě je to taková klasika, kterou už jsme měli úplně všude, ale můžeme to ochutnat, jak to chutná tady. No a z těch hlavních chodů určitě něco taky vybereme. Máš hlad? Nejvíc, já taky. 300 kilometrovej, doslova. 300 kilometry, ano, jeli jsme sem opravdu 300 kilometrů. No, 300 kilometrovej hlad. Takže máme objednáno, dali jsme si teda husí paštiku a tatarák, ale my jsme si s Honzíkem nevšimli, že tatarák je zmarinované vepřové pečeně, a ne hovězí. A měl jsi někdy jako takovýhle tatarák? Nikdy, a proto jsem ještě naživu. No tak dneska to ochutnáme poprvé. A husí paštika klasika, no a Honza měl ještě chuť na zelňačku. Honziku, co se ti nejvíc líbí na Moravě? Teda kromě holek, jo, rovnou řeknu. No, tak nevím, už co myslet jinýho. Tak Honzičku, máme tady jídlo. No konečně. Takže tady máme Honzovou zelňačku, která vypadá opravdu moc pěkně. Mají tam uzeninu z vlastní výroby, jsou tam houby, je tam brambor, no ale samozřejmě i zakysaná smetana a musím říct, že vypadá opravdu pěkně. Tady máme krásnou husí paštičku, která vypadá taky fakt moc dobře, je zabalená do slaniny, kterou si tady dělají sami, ta slanina vypadá mimochodem taky hodně šťavnatě. No a máme k tomu salátek s nakládanou cibulkou, vypadá to opravdu úžasně. A tady máme tatarák, ale ne úplně hovězí tatarák, ale tatarák z marinované vepřové pečeně. K tomu je nakládaná okurka, hrubozrnná hořčice, česnek a samozřejmě opečený chléb. Musím říct, že jsem tatarák z vepřovýho ještě nikdy nejet a už se na to opravdu moc těším. Ano. Abych jako první ochutnal Honzo zelňačku, co ty na to? No, musíš jako no. Musím. Že tak vypadá strašně dobře. Jako. Vypadá krásně, pojď se na ní podívat. Nádher, ty vole, to je hustá, sleduj to kámo. Klobáska, zelí, tak jdeme na to. Tak to je výborná zelňačka. To je strašně dobrý, Honzo. Pejse, tyjo. A tak to může, masa tam. Můžeš tu smetanu, vole, to mi tam nechat. Má tam i houby, což mě teda chutná. Jo. Ochutnej, je dobrá, fakt dobrá.
ta uzení nám dá. Viď? Nemám rád, ale kyselější. Máš rád, když je kyselější. Zelňačka, zelí. Jasně. Hej, to je sladký na mě moc. Jo. Ale jak říkám, já mám rád, prostě, když tam to zelí jako hodně randál. Já vím, že jako třeba se to nedělá. A já mám takovou chuť, prostě mi to chutná, je to hrozně. Jo, jako, já mám třeba radši ty sladší zelňačky, no, a tohle to je fakt dobrá, jo. A zatímco si Honzík sní polívku, protože si objednal, on měl na ní chuť, tak my si ukážeme tenhle ten vepřovej tatarák. Já jsem to nikdy nejedl, tatarák z vepřového masa, jsem na to teda hodně zvědavej. Takže namažeme si tady chlebíček česnečkem takhle, aby byl trošku víc opečený, aby se nám ten česnek tam jakoby víc rostl. No a pojď se na to kamera podívat, nahoře máme nějaký sýr, vypadá to jako parmezán. Na to. Je to marinovaný v něčem nakyslým, je to trošku kyselý, malinko nasládlý, lehoučce jenom. Trošku to chutná jako veganský tatarák, když to řeknu úplně idiotsky. No, jako kdyby to bylo z nějaký zeleniny. Prostě je tam cítit trošku to vepřový, ale víc to chutná jako veganský tatarák. Hele, a já rovnou ochutnám teda tu husí paštiku, kterou mám strašně rád, pojď se podívat. Je vlastně zabalená do slaninky, kterou si tady taky dělají sami. A si vlastně úplně všechno dělají sami. Nádherná barva. Vypadá fakt pěkně. Namázem takhle na chlebíček. Já miluji husí paštiky prostě. To nejlepší paštiky, co můžou být, tyva. Dobrá chuť. Silná. Tak krásný tě sledovat. Že jo? Pak jsi spokojený. Jaroušku! Už jdu? Jaroušku! Jardo! Ty paštice mi chybí ten, ty brusinky nějaký, víš, nějaký ze švestek, víš, jako něco. Ale jinak skvělý, to je práce výborná. Tatarášek překvapil, to jsem nečekal, že to jako nemělo chuť jako tatarák, normálně klasický. Co jsme to měli do další, tu polivku? Polivka, no jasně, polivka byla výborná. Byla na mě sladká, málo zelí. Tak Honzičku, máme tady hlavní vchody. Chody, vchody. Máme tady parádní svíčkou pro Honzu s žemlovým knedlíkem. Ta svíčka má opravdu krásnou barvu. Vypadá to nádherně, vidíme, že tam je špikovaný hovězí. Měla by to být teda hovězí svíčková, vypadá to fakt luxusně. Já mám tady svůj vepřový French rack steak, což je normálně kotleta s kostí, s čedarovou omáčkou, se zeleným pepřem. Vypadá to fakt úžasně, krásně, je to pěkně naservírovaný a je to pěkný kousek masa. A pak tu máme vepřovou prubu, která je konfitovaná, máme tam česnekovou omáčku a pečený brambor. Musím říct, že ta pruba vypadá hodně dobře, je to vlastně klobáska, která je vyuzená, pak je konfitovaná nějakým způsobem nebo je jenom zakouřená. Vypadá to fakt úžasně, krásně. Ta česneková omáčka vypadá taky moc pěkně. Už nám to tady trošičku stydne. Dělají se nám na to malinký škraloupky, protože tady okolo toho dlouho kecáme a dlouho točíme. Takže co? Takže my se do toho pustíme, Honzičku. Já si myslím, že bys měl dát první tu svíčkovou. Tak pojď, ukaž. Takže knedlíček. A knedlíček se vyprdně, ukáž nám masíčko, tyjo. Podívej, to je šmada, ještě nějaký. Tam máme trošku škralou, protože jsme to tady ještě natáčeli, no, to je vždycky, že jo. Já musím ochutnout na tu omáčku, jako. Ta je hodně poctivá. Fakt? A je něco mezi sapíkem a tou větruší. Ale masíčko pěkně prošpikovaný mrkvičkou, viď? Je. Pá, dobře. Pecka. Bomba. Chci ochutnat. OK. No. Ještě jsem zapomněl něco dodat. Mám k tomu radši normální knedlík, než tady ty. Já taky. Vždycky. Já taky, vždycky, jo. Je to tak. Ale dobrý ten knedlík, ale přeci jenom ty svíčkový, prostě klasický. Háka. Přesně. Takže já ti do toho můžu hrábnout, jo? Ano, ano. Jsem hoden. Ano. Jsem hoden. Tak ukáž ty. Knedlíček takový tuší. Takový vitamínek, jo. Takový vitamínek, tak pojď na mě, jak ty kluku. O, ty s tím jedeš pomalu, čeč, a umřu hlady, než ty tím na mě najedeš, tyhle. Ale ta vůně, viď? Knedlík se zdal takový tuší, ale přitom vůbec, naprosto nechej. Yeah. No, mě cítíš tu zeleninu. Mě cítíš mrkev, celér, tyhle. Masíčko neochutnáš, jo? Nebudu to jíst. Proč? Mám kousek, jo. Jo. A tak máme tady jídlo docela dost, viď? No. No tak ukaž tak. Kousíček takhle. Ta omáčka je super, tyhle. Je skvělá. Ještě škoda? Čo?
maso, kámo, je pečený. Pozor, jako. Moje pečený maso. Je škoda, že máš tak málo knedlíku na tolik omáčky. Když už máš teda tu kameru v ruce, Honziku, tak ochutnáme vepřovou prudu. OK. Ne prudu, prubu. Já chci vidět, jak vypadá v řezu. Je to vepřová klobása. Uzená. Je to vidět? Zkusím přiblížit. Vypadá to pěkně, viď? Jo, vypadá poctivě. Ty vole, to voní, kámo. Tak ta pohladě na prostě, kamaráde. Je výborná, je krásně měkká a opět tam z toho cítíš tu domácí klobásu, jo? Že to není žádná koupená, že to je fakt domácí. Pokud nám teda jde brambor, jo? Pečenej, to je krásně opeklej, vypadá pomalu, jak kdyby byl na ohni, čověče. Naprosto měkký, krásně udělaný brambor. Fakt je to strašně dobrý, až to vypadá jako obyčejný prostě jídlo, tak je to udělaný z dobrých věcí. A je to strašně dobrý. Ta česneková omáčka je jemná, není přešlehlá česnekem. Přijde mi, že je dělaná z nějakého pečeného česneku nebo z něčeho. Není to dělaný ze syrového česneku, nevím, těžko říct, ale přijde mi to tak, klobása naprosto vynikající. Yeah. Jak je tam krásně cítit ten kous, viď? To je poctivý. Poctivá klobásečka. Ty lidi, to je tak poctivý. Já jsem jak ty teď, ty vole. Jo, jak mu dáš dobrý, tak neví, kdy má dost. Prejdejte to pryč. Pryč, toho nejde. To je tak výborný. Skvělý, výborný. Jako bomba, no. Šikovný, ty vole. Tak a Honzo, podívej se na to, jak to tady trčí, takhle ta antenka. Je to klasická kotleta s kostí. Hele, tak já ti ho rozkrojím, co ty na to? Už to máme trošku studené, Honzo. Jak tady furt ochutnáme a kecáme a mudrujeme. Jo, mohla by být trošku míň kotletka, mohla by být trošku míň. Souhlasím. Já myslím, že je trošku přetažená, ale stane se. Omáčka je teda super, je dost ale silná. Takže taková slanější, ale jak je to strašně dobrý. To je pepřová omáčka čedarová. Čedarová se zeleným pepřem. Čedarová se zeleným pepřem. Výborná. Grilovaná zelenina dělaná klasicky na grilu. Žádný blbosti okolo, žádný koření, sůl, pepř. Je to výborný, ochutnej to. Pak je to dobrý. Myslím, že jsme se dali vlastně na všechny jídla s omáčkou. Jako. No jasně, tak jako já myslím, že ke každému jídlu musí být omáčka, ne? Ale je dobrá. Miluju čedar. Já taky. Tady to je dobrý kombo. Jo. Dobrý, já ale je trošku slanější, víte, tam omáčka. Ale ono k těm bramborám jako. Těm bramborám to stačí. Ty brambory to zneutralizují. No. To jsou úplně měkký, viď. No ty jsou úplně. Dobrá kombinace, skvělá kombinace. Za mě zatím teda ta cesta stála za to. Jako. Ale jo, jídlo je dobrý, ucházející. Tak na. Takže máme tady desert, což jsou bramborové přesňáky. S povidly, kamaráde, s povidly. S mákem, s cukrem. A jsou ty, vlastně ty přesňáky, ty placky, jsou pečené na plotně. Pozor na to. Hele, a teď pojď záběr za milion, Honzo, ten se ti musí povíc, protože toto je rozteklé máslo. A to my musíme takhle nalít na ten mák, na ten cukr a to je potom vončo. A toto je vlastně takový to jezení, prostě když si to takhle jako podle chuti krásně s tím cukrem, s tím máslem, vlastně takhle mázeš na ten přesňák, jakoby jo, na ten přesňák a přesně takhle to přesně dáš ten přesňák do pusinky. Ty se strefil přesně. Mňam do to je tak dobrý, kámo, to je tak dobrý. Tak to je první jídlo, na který bych sem přijel znova. Všechno ostatní bylo super, ale na tohle bych přijel znova. Ochutnej to, ty vole. Máte mák? Máte mák? Že takhle, jo. No, hezky si s tím pohraj. Trošku raketka, viď, ty vole. To je dobrý.
Ty já to jsem jako to vůbec nechtěl, jako kámo. Ale řekni, že to je raketa, jako. To je nebezpečný, jako. Ale já nevím, jestli mi to tak přijde, ale mě přijde, že ty povidla jsou strašně dobrý. Mně přijde, že všechno tady prostě vlastně funguje. To je prostě... Ale tohle je prostě prach obyčejný, jakoby jídlo. Ale fakt strašně dobrý. To je šleha. Placka z brambor. Jo, ale neřekl bys to, viď, vůbec. Cítíš tam brambory? Ale ani ne. Jakoby cítím, ale jako je to úplně uválený. Jo. Tak jako neuhádnu bych to. Že jo? Kdyby mi to neřekli, tak bych to, to neuhádneš. Je to tak, no. Ale je to strašně dobrý. Jste tady šikovní lidi. Viď? A to si povíme ještě kde? Venku! A blakaka, a blakaka! Pak jsme byli venku! Pak jsme byli vevnitř! Tam jsme si nakoupili! A pak jsme zjistili, že nemáme na benzín! Tak jsme venku, ještě jsme si nakoupili. Já musím říct, že jídlo výborný, co mě ale chutnalo nejvíc, byla svíčková. U mě taky best svíčková. A samozřejmě desert mě rozbil úplně maximálně, to bylo hodně dobrý. No a co říct k celkovému tomu dojmu z té restaurace? Personál na jedničku? Úplně nejvíc. Úplně super, jídlo parádní. Celková cena dneska útrata za jídlo byla nějaký 2128 Kč bez diškréce. Trošku dražší, ale pochutnali jsme si. Ale jo. Hele, takže za mě asi takhle všechno, Honzíčku. Za mě ještě nejvíc. Úplně nejvíc, takže... Já ti moc děkuju. Já tobě já ti... taky, ano, děkuju. Děkuju. Děkuju, ano, děkuju. Děkuju, děkuju ti. A co, jedem domů? No, pokud bys se chtěli vidět. No tak pojď, co z toho vyleze. Takže, komu se video líbilo, nech dá like. Kdo by chtěl vidět další videa, jí dá odběr. No to už je úplně všechno. Zdraví vás starý fotr. A! Honza! Čau!